dětskáma tak chtěli oživit, jak by ty kroje měly vypadat, nebo co k čemu patří, protože poslední dobu jsme viděli, že se nosí různé variace, až jako, že člověk zavírá oči pomálí, tak kdo má samozřejmě doma babičku, tak ty to ještě ví, že jak co oblec, ale kdo už doma třeba tu babičku nemá a ty děcka jsou odkázány jenom prostě na rodiče, kteří se v tom nikdy nepohybovali nebo neví, tak je to veliký problém. Pěkného kamenného čbánečka.
Malého galána mám, prosté děvčata.
sednul do vody. Nepláč, nepláč.